Magazín Zkraje týdne je ve své druhé části a to znamená, že je to rubrika Na rovinu, ve které se ptáte vy, diváci z Pardubického kraje. Dnes začínáme opuštěným areálem Tesly, nedaleko pardubické nemocnice. Tak já jsem se jenom chtěl zeptat teda tady ohledně Pardubic, co by se dělo ohledně pardubické Tesly starý, co je u nemocnice. Na základě usnesení zastupitelstva města Pardubic o tom, že souhlasí s tím, že vybudují, pokud dostanou tento areál do svého vlastnictví, sjezd mimoúrovňový nadjezdu, čili z místní komunikace dolů a parkovací stání, což je podle mě podmínka, která bude pro jakéhokoliv investora nutností, pokud by s tím areálem chtěl něco dělat, tak Rada Pardubického kraje navrhla zastupitelstvu, aby tam bylo de facto časový prostor, že to bude realizováno do 5 let a pokud by to nebylo vybudováno, takže se město zavazuje, že by nám to nabídlo zpět. Dalším dnešním tématem je budoucnost chráněné lokality Komárov, která patří do soustavy Natura 2000. Ptačí oblast Komárov, tam má výjist ta rychlostní silnice. Jak to tam nakonec bude teda vedený? Protože původně byly určitý hranice té lokality. Tak rychlostní komunikace v tuto chvíli bude vedena mimo ptačí oblasti a dospělo se k tomu v procesu EIA, který posuzuje vliv na životní prostředí a jsme tomu rádi. Poslední dnešní téma je z Lázní Bohdaneč. Tamní obyvatele trápí nadměrná doprava mezi dálnicí a krajským městem. Jestli se tady v budoucnu vůbec počítá s tím nějakým obchvatem Bohdanče. Pan ministr Dobeš při své návštěvě Pardubického kraje v Bohdanči navrhoval jakási řešení. Jedno spočívalo v tom, že zruší dopravní značení, že se přes Bohdaneč dá jet, ale nicméně my jsme ho hned upozorňovali na místě, že v GPS-kách každý řidič kamionu má samozřejmě nejkratší trasu a že to žádné řešení není. My jsme panu ministrovi předložili koncepci silničního hospodářství Pardubického kraje, žádali jsme ho, aby nám na ní odpověděl, aby se nějakým způsobem s našimi připomínkami vyrovnal. Samozřejmě v té koncepci to řešení je. By vyhovět těm návrhům, které tam jsou, a pak samozřejmě tam je zahrnutý Bohdaneč, pro které to řešení máme. Samozřejmě spočívá v jiné kategorizaci té silnice, ale k tomu také musí následovat ještě další kroky ministerstva. Scénář dnešního vydání je vyčerpán. Témata příštího dílu můžete ovlivnit i vy. Posílejte nám je na e-mail zkraje.cz.